Dámy a pánové, vy všichni zde přítomní v prostoru 39, mockrát děkujeme za to, že jste přišli na dnešní panelovou diskuzi, která by se tematicky měla točit okolo autorského práva, sdílení internetu, a to všechno vlastně pod hlavičkou projektu Wikimedia Česká republika. To si ještě dále rozklíčujeme a ještě jednou tady děkujeme, že jste přišli. Se tematicky to pokusíme skutečně, že vidíte, že paleta panelistů je poměrně pestrá, tak my se pokusíme držet právě tu diskuzi na té, jaksi wikipedisticky třeba odborné rovině, a tu vyvažovat právě nějakou rovinou zase témat jiných a s Wikipedií třeba až tak moc přímo nesouvisející, nebo teda s Wikimedii. Ty bych asi měl představit úplně v úvodu, protože Wikimedia Česká republika jsou pořadatelem vlastně této události, a stejně tak Wikimedia Česká republika spravuje všechny projekty, které vlastně po většinu asi můžete znát jako Wikipedii, ale je tam toho daleko více. Je to třeba Wikimedia Commons, která se týká právě obrázků a ještě třeba dalšího obsahu. A celý takovýto projekt Wikimedii se prostě zaměřuje na to, aby se kumulovalo co nejvíce kvalitního obsahu, který bude možné pod volnými licencemi s ním pracovat, fungovat a sdílet. K dnešní diskuzi byli přizváni hosté, které vám představím. Já to vezmu takhle z mé pravé strany, vlastně mi to tak krásně vychází, že jsem si takhle napsal. Takže po mé úplně pravé ruce straně sedí Jan Vobořil, právník ze sdružení Juridicum Remedium, které mimo jiné se zabývá propagací Creative Commons, a jinak se tedy ve své právní klasifikaci specializuje na autorské právo a internet, můžeme říct. Díky. Já jsem si říkal, jak to vyřešíme s potleskem. Já bych vás poprosil, kdybyste zatleskali všem těm panelistům, že skutečně přišli, a pak jim třeba můžete zatleskat, že třeba neodešli na základě nějakých třeba příliš peprných dotazů. Dál bych tedy rád přivítal Agi Archer, influencerku, která se zaměřuje na development brandů, to znamená na, do češtiny asi bychom to mohli přeložit tedy jako rozvoj značek, což možná v té češtině asi toliko neřekne. Každopádně dáma, která se zaměřuje právě na rozvoj a budování tedy brandů, značek, a influencerka s video kanálem YouTubeovým, říkám to správně, ano. Takže děkujeme i za její přítomnost. Vedle ní potom, a zde přímo vedle mě, sedí potom Pepa Dvořáček, Pepa Dvořáček z Pure Stuff, které zajišťuje záznam dnešní diskuze, za co mnohokrát děkujeme. Pepa Dvořáček z Pure Stuff, které se zaměřuje na autentickou propagaci brandů, proto jsme tyto dva panelisty posadili vedle sebe. Zde přímo po mé levé ruce sedí potom Jan Loužek, a teďka já strašně doufám, že jsem si jeho wikipedistickou přezdívku zapsal správně, Aktron, je to tak. To znamená, že jsou zde lidé, kteří se na české Wikipedii třeba pohybují, myslím si, že se s tou přezdívkou mohli setkat. Wikipedista a člověk, který, jak mě sám řekl, dobrovolně, a to je asi to je to důležité, dobrovolně, sám a rád, velmi aktivně pořizuje fotografické materiály a i obsahové věci jiné, takže Aktron za, řekněme, tu odborně wikipedistickou perspektivu. A po mé úplně levé ruce potom sedí Šárka Kabátová, redaktorka Seznam zpráv a bývalá fotografka, ještě mohu uvést, a dáma, která v rámci Seznam zpráv tvoří dokumenty o české společnosti. Tak, to jsou naši panelisté. Poprosím, abyste panelistům zatleskali, že přišli. Děkujeme.
Já jsem se ještě tak mohl skromně vyhnout vašeho potlesku. Mně se říká Anatol Svahilec, občanským jménem se jmenuje Václav Šindelář. Je to vlastně jakýsi, dejme tomu, umělecký pseudonym, věnuji se performativnímu básnictví slam poetry a zároveň i mě to přischlo jako přezdívka wikiperistická, čili já bych zde měl být skutečně za tu plnou vývahu té odborné až řekněme časově bránící k jiným věcem wikiperistické perspektivy, prostě nemusíte dělat nic jiného, než psát článek a zase něčeho, co může být úplně jiného a volného. Já bych všem našim panelistům rád položil otázku, na kterou bych byl rád, aby mě v pár větách odpověděli, případně mě doplnili k něčemu, co jsem třeba neřekl, nebo jsem řekl špatně. Já bych se vás moc rád zeptal, jak do vašich oborů, vlastně jako různých, vstupují ty fenomény internetu, respektive spíš internetu ve smyslu právě sdílení. To znamená, jak moc vlastně ve vašich oborech, když se na tím můžete, jestli se na tím můžete takhle zameditovat, je pro vás zásadní, že se na internetu dá sdílet, to znamená něco tam přidávat a něco z něj pak jako naopak brát a případně jestli za dobu vaší práce s internetem jste pocítili, že se ty podmínky nějakým způsobem třeba proměnily. Přemýšlím, komu bych ten mikrofon dal první, možná můžu poprosit tebe, pro ne, jako toto, takže prosím, děkuju. Tak co se týče v podstatě internetu, tak pro mě jako editora Wikipedie, jako člověka, který na Wikipedii a další projekty hnutí Wikimedia přispívá, je to základní prvek. Kdyby internetu nebylo, tak v podstatě nemáme nic a každý si můžeme fotit do šuplíku, ale tím, že třeba můžeme ty fotky sdílet, že je můžeme šířit, tak je můžeme v podstatě ohromných množství s nimi potom pracovat jako s daty, což je krásná věc. A jestli se ty podmínky mění, já si myslím, že se mění určitě a mění se hodně. A to tak, že když jsme třeba začínali jako ta naše komunita někdy kolem těchto 2004, 5, 6, jsme se dávali dohromady, tak v podstatě ta Wikipedie byla underground a dneska je to mainstream. Dneska jsme jednou z nejnavštěvovanějších internetových stránek, jak u nás, tak celosvětově. A už je to hodně o tom, co se stane ve zprávách, tak to se na té Wikipedii objeví a co se na Wikipedii objeví, to se třeba můžeme tím i ovlivnit veřejnou diskuzi určitým způsobem. Já jsem v podstatě zažil veřejnou debatu, například na téma Mariánského sloupu, která vycházela do velké míry z toho, co bylo napsáno v tom článku na české Wikipedii. Takže tam v podstatě jsme dneska a tam jsme se už posunuli. Začali jsme skutečně tou vpravdě odborně wikiperistickou perspektivou. Můžu vás poprosit někoho? Honzo, můžu třeba tebe? Haló? Jo, myslím, jo. Myslím, tak za právo, respektive právo, kterému se věnuju jako primárně, to znamená jako právo, které je hodně spjato s internetem, ať už jde o ta autorská práva, konkrétně třeba ty alternativní licence, nebo hodně se věnujeme výhodě ochraně osobních údajů, tak samozřejmě pro tuhle oblast je ten internet zcela zásadní, ať už jde o nějaké jako kvantitativní zásahy do práva na ochranu soukromí třeba, tak samozřejmě třeba s rozvojem sociálních sítí se to posouvá úplně někam jinam. Na druhou stranu je potřeba si jako uvědomit, že to právo prostě platí i na tom internetu, byť jako často to lidé považují za nějakou jako bezbřehou džungli, kde to právo nepůsobí, ale platí tam, není samozřejmě úplně šťastně adaptované na spoustu těch trendů, které jsou mnohem rychlejší a dohání je prostě nějakým způsobem, ale je potřeba prostě opravdu nad tím přemýšlet i tím právním jazykem a snažit se prostě naroubovat ty jevy, které se tam jeví, které se tam projevují i na to právo. Určitě, já budu rád, když se na tu otázku třeba zamyslíte, jak v těch pozitivních, tak vlastně negativních konotacích jsme tady bavili třeba předtím, jakože skutečně jste na ten internet něco takhle nasdíleli a vrátilo se vám to třeba jako cestou, kterou jste nebyli úplně rádi. Třeba, Šárko třeba?
Já jenom přemýšlím, jak vlastně tady to téma shrnout do několika vět, protože tím, že jsem novinářka, mám vlastně vás asi trochu uvést třeba do hlediska autorského práva z pozice novinařiny, tak je to samozřejmě složitá věc, protože já takové věci řeším dnes a denně, je to pro mě denní chleba, byť nad tím takhle nepřemýšlím, protože se řídím novinařině vždycky citem. Nejsem právník, takže některé věci řeším citem nebo prostě se poradím s někým dalším, ale myslím si, že otázka autorských práv a sdílení na internetu je často. A možná teď právnice se rosí, ale jako pro mě, já opravdu funguji na základě citu v této věci, protože to je často jako intuice, která není třeba mylná často. Když se pak poradím s právníky, tak to většinou funguje. Taková zkušenost. A já tím, že vlastně funguji v rámci online žurnalistiky, tak sdílení na internetu je pro mě častou záležitostí. Jednak sdílím obsah na internetu, který vytvořím, zároveň využívám informace, které se na internetu objevují. Jako Wikipedie je samozřejmě můj skvělý přítel, jako novináři všichni využíváme Wikipedii, byť to neradi nahlas přiznáváme, já to udělám. A zároveň sdílení na sociálních sítích je taky klíčová věc. Já vlastně, když tak přemýšlím, tak vlastně s každým z vás se nějak jakoby ve své praxi propojuju. Vlastně s každým úplně z vás, jak s právníky, tak s fotografy, tak i s influencery, s vámi jako s umělci, s vámi jako s lidmi z Wikipedie, takže doufám, že se budu moct pak vyjádřit k nějakým věcem, problematikám a budu ráda. Ale je to na hodiny a hodiny diskuze. Za wikipedistickou sekci děkuji za novinářskou konfesi, která tady proběhla. A poprosím, aby třeba si může povědět. Tak já vzhledem k tomu, že se na to dívám ze dvou úhlů. Jeden pohled je já jako influencerka, tvořím ten obsah. To znamená, že když například spolupracuju s nějakou značkou, tak než vymyslím vůbec ten koncept toho, jak tu spolupráci pojmu, tak to trvá třeba, já nevím, hodiny práce, než vymyslím koncept, než to vyfotím, než k tomu napíšu text a tak dále. Takže pro mě je dost podstatné to, aby vlastně ten můj ale jako výtvor nebyl přesdílen, nebo aby někdo neudělal to, že prostě vezme můj profil, vyfotí tu fotku a pak ji nasdílí, jakože to je jako tím člověkem vytvořeno. Takže myslím si, že v tomto případě je přesně jakoby ta intuice nebo ta slušnost vlastně jakoby tohle nedělat. Myslím si, že jde i o nějakou etiketu prostě chování, že se tohle nedělá. Myslím si, že na to celkem třeba příklad. Měla jsem jednu fotku na Instagramu a napsali mi třeba z H&M nebo HM-ka, můžeme, tady tahle fotka se nám líbí, můžeme ji nasdílet. A to si myslím, že je ten jako správný způsob, jak přizdílet něčí obsah. Chceme sdílet tady tuhle fotku, pokud s tím souhlasíte, napište tady hashtag yes HM. Tím pádem o něm vlastně je to i skvělý způsob pro tu značku jako samotnou, protože oni vlastně, když si vyhledají tady tento hashtag, tak vlastně vyjede veškerý obsah těch fotek, u kterého mají vlastně jakoby souhlas s užitím. Takže to si myslím, že je jakoby správný. No a na druhé straně jako člověk, který buduje ty značky, nebo když mluvím jakoby za své klienty, tak tam my třeba jakoby vytváříme, ať většinou jsou to vlastně samozřejmě jako fotografie nebo videa, tak my používáme fotky vlastní, že si je nafotíme, nebo už v dnešní době existuje databáze fotek, prostě, ať už jsou to prostě tady placené Shutterstocky nebo zdarma Pixabay a tak dále. Takže není třeba prostě, si myslím, z mého pohledu dělat to, že vezmete něčí fotku a vydáváte ji za svou. Takže to je takhle jako můj pohled. Děkuju. A myslím, že to bys možná mohl jako trochu navázat. Zároveň vím, že seš muž z pozna foťáku a kamery, takže zase se jako necítím se na monologu. Tak já jsem, nebo otázka byla, jak internet ovlivnil vlastně jako naši nebo mojí branži, tak já si myslím za sebe, že to vnímám vlastně ze dvou úhlů hlavních, a to je ten, že vlastně já můžu vlastně jakoby během jakožto autor během třeba jednoho dne vlastně jako vyletět velice rychle vlastně na nějaký level, na nějakou úroveň vlastně jakoby
práci nebo vlastně v té jako autorské tvorbě, co třeba dřív byla mnohem jako zdlouhavější věc, velice náhodná přes spoustu jako kontaktů a cest, což si myslím, že to je obrovská změna vlastně právě jako v rámci fotografů nebo mladých lidí, kteří vlastně jakoby téměř už třeba ani nemají foťák a fotěj často telefonem, což si myslím, že za mě je vlastně jako super, vůbec nejsem jako odpůrce toho, že by lidi jako neměli fotit telefonem a sdílet to na Instagramu. Ale zároveň tam je právě jakoby ta druhá stránka věci, že ten všechen obsah vlastně leží už jenom, že jo, v tom digitálu a vlastně ta papírová fotka se často už hodně vytrácí, což je zase nějaký můj třeba trošku staromilský pohled, ale pro mě třeba fotka na papíře pořád jako velice zásadní věc, takže mám k tomu takovej rozporuplný názor, ale vlastně internet samozřejmě taky velice ovlivnil moji tvorbu nebo nějakou moji cestu tím, že jsem vlastně v úplném úvodu jako sdílel fotky na takových těch fotoserverech a tam jsem dostal nějaký komenty a vlastně byly úplně první jako takový jako krůčky, který pak třeba dál vedli na nějakou školu a tak dále, ale vlastně je to taková... Jako... Vizuál. Moc všem děkuju. Ještě předtím, než bychom pokračovali dál, já ještě jednou připomenu, že pro tu následnou panelovou diskuzi, k který se dostaneme za chvilku, tak by bylo skvělý, pokud byste si stáhli aplikaci Slido, díky který nám můžete posílat dotazy, který tady se zobrazí a bude to krásně vizuálně jednoduchý způsob, jak je podávat tomuto plénu. Já bych se vás všechny chtěl zeptat na právě fenomén Wikimedii a všech těch projektů, které s tím souvisejí, jakým způsobem, jako vám třeba vstupují do života. Tak Šárka říkala, že jako novináři jako jedou, nevím, jestli třeba vy jste někdy používali nějaký jako obrázek z Wikicommons. A zase možná jako u toho oboru, jestli přímo vlastně nějaký Wikiprojekty vám pomáhají. Můžem Šárko, začít s tebou, když už jsi to vykopla? Takhle mě samozřejmě pomáhá každý projekt, který je vytvořený, protože jako novinářka hltám jakékoliv informace a využívám téměř všeho, takže i jako samozřejmě Wikimedia. Pokud jde o... můžu mluvit vlastně o Wikipedii? Jo? Já jako doufám, že to nevěznilo tak, že jako novináři si prostě otevřou Wikipedii a začnou kopírovat. Někteří to možná dělají, pak to asi nepovažuji za úplně dobrou novinařinu. Já samozřejmě jako někdy na Wikipedii ráda zajdu, protože samozřejmě mi to jako usnadní se jako základně orientovat. Já pak samozřejmě jako využívám další a další zdroje, ale přiznám se, že Wikipedia je velmi jako užitečný zdroj. Vždycky je to vlastně asi taková jako první internetová volba, pokud je to téma takové jako otevřené, které vím, že potřebuji nastudovat a nevím o něm jako takřka nic. Já mám to štěstí, že se teda věnuju už tématům, u kterých jako mám ponětí, takže pak jako zabrušu někam jinam. Ale Wikipedia je důležitá. A pokud jde třeba o ty fotografie, které tady asi byly rozebírány a rozebírány určitě ještě budou, tak my v novinařině velmi rádi využíváme dostupné fotografie. Je to pro nás jako nejsnažší cesta, jak využít fotografii, kterou jsme nevytvořili my sami. A pak, jak jsem říkala, že se řídíme tím citem, tak samozřejmě tady už je to trošku jinak, protože se řídíme samozřejmě tím, které fotografie můžeme použít a které ne. A tím, že nějaký autor zveřejní fotografii, která je přístupná a zveřejnit ji můžeme, tak jsme za to rádi. Nevím, jestli vás úplně příliš jako zajímá využívání fotografií v novinařině. Já vím, že každý asi budete mít možná nějakou zkušenost. Možná se někdo setkal i s tím, že vám třeba někteří novináři fotografii ukradli. To je samozřejmě ohavný čin, který by se neměl stávat. Ale jako novináři jsou mnohokrát v situaci, kdy prostě potřebují rychle něco ilustrovat tou fotografií a nemají úplně příležitost použít vlastní fotografii. Tak pak, když je to na Wikipedii, na dalších zdrojích otevřených, tak je to super. Když ne, tak pak musíme třeba nakupovat fotografie a
využívat další různé databáze. Takže já teď nevím, jestli nabádat jako za novináře k tomu, abyste vlastní fotografie dávali na internet a aby jsme je potom mohli sdílet. Nevím, vlastně je to žádoucí. Jako za mě taky, za novináře říkám určitě ano, ale jako chápu, že každý autor má právo si tu svoji fotografii chránit a chtít za ní jako peníze a rozhodovat o ní, jakým životem potom dále na internetu bude žít, tak je to asi k diskuzi. Vlastně asi nevím, jestli bych řekla ano hned na tu svoji otázku, kterou jsem položila. Já často pokládám otázky a pak ani neznám třeba odpovědi. A je to vlastně super. Tak je to k zamyšlení. Děkuju. Já bych možná ten mikrofon rovnou nechal v téhle polosféře u Honzy, protože ta tvoje perspektiva, počítám, že bude zase spíš jako opačná. Nevím, možná jestli teď přišel čas na historku o České televizi. Ne, tak ta historka o České televizi, ona je těch historik víc. Ale s tou, ze kterou bych já chtěl začít, tak protože samozřejmě ty fotografie jsou svobodnou licencí dispozici každému, tak spoustu lidí si rádo udělá Ctrl-C, Ctrl-V a pak vidíme nějakou tiskovou zprávu, u toho vidíme fotografii a zdroj internet a člověk ví, že ta fotografie je naše. Tak pokud se to stane u nějakého ruského portálu, tak se nám to asi bude těžko hledat, ale pokud to právě udělá třeba Česká televize, tak je to nešťastné. A v případě jedné, tuším, byla to Asociace venkovních provozovatelů reklamy nebo nějaký takový subjekt, jsem už tu věc i určitým způsobem řešil, dostal jsem od nich i nějaké odškodné, protože oni si dali prostě pod tu fotografii svůj copyright, přestože jsem byl autorem já, dal jsem jí pod svobodnou licencí, což mi přišlo jako docela drzost z jejich strany teda. A je to samozřejmě jako nešťastná věc, no. To. Děkuji. Pošlu to tady dál. Vaše jako zkušenost asi možná zase, jestli by šlo hlavně teda tady hlavně obrázky, nebo nevím, vlastně by mě možná v téhle fázi, než se pustíme do toho jako hodně odborného, tak klidně i na sebe prásněte, když jste díky Wikipedii vyhráli nějakou sázku v hospodě. Já jednou, jo, jakože jsem se s někým sadil, jestli Mumínky napsala Tove Jansenová nebo Astrid Lindgrenová, a vyhrál jsem Tove Jansenová, prosím vás. To si vyhrál, že... No. Tak já Wikipedii a další zdroje používám především vlastně, teď jak jsi to řekl, v tom smyslu, že je to přesně ten první jako zdroj informací, je to rychlá vlastně varianta, která je přesná, který se dá věřit, a funguje to, nebo jak řekla i Šárka, jako nějaký předěl, nějaký vlastně rozcestník, kam jít dál. A v rámci fotografií vlastně já své fotky v rámci těchto licencí veřejných nezdílím, ale vlastně když jsem nad tím teďka přemýšlel, tak je to možná škoda, že spousta fotek vlastně zapadne v šuplíku a přitom by mohly třeba sloužit k různým účelům, takže za mě je to vlastně teď, co jsem se tady dozvěděl za konkrétní informace, je to poučná vlastně jako věc, že třeba je to cesta některé fotky dávat takhle ven. Ještě možná pro vás dva, že jsem mohl ještě položit tu otázku třeba specifičtější, jestliže ve chvíli, kdy se věnujete marketingu, budování těch značek, jestli třeba jste jako narazili na to, jako třeba tyjo, a teď by mi fakt jako pomohlo, kdyby tohle bylo vytvořené na Wikipedii, protože jako jednak mě to připadá jako důležitý a druhak si myslím, že to může pomoct té propagaci. Zkusím Agi třeba. Nebo eventuálně třeba jinou zkušenost, ale mě tak napadlo, že jako to by se vás tak mohlo týkat. Tak samozřejmě pokud by nějaká fotografie daná, kterou bychom potřebovali u konkrétní značky, byla vytvořena, tak by to bylo ideální, ale vzhledem k tomu, že mám klienty, kteří jsou hodně specifičtí a jedná se třeba, nevím, o šperky a tak dále, tak to úplně já jakoby z tady těchto portálů nenajdu, jo. Takže vždycky já spíš jsem ta osoba, která pracuje s vlastními daty a s vlastními prostě jako materiály, že si ty fotky musíme sami jako vytvářet, takže... A
Asi úplně, já samozřejmě jako, já osobně z Wikipedie čerpám, ale co se týče jako pracovní stránky, tak úplně ne. Tak já bych asi to doplnil nebo navázal na to tím, že vlastně taky v pracovní vlastně rovině mý, kde se jedná především o nějaký reklamní vlastně zakázky, ať v rámci studia nebo některý vlastně solitérní, tak samozřejmě je tam absolutní snaha vytvářet vlastní věci, což je jasný, ať už v rámci vlastně klientů a i v rámci jako nás. A potom je tam vlastně druhá odnož, která se asi týká vlastně jakoby týhle otázky víc, co jsou vlastně portréty pro časáky nebo pro různý média, a tam samozřejmě by to často mohlo sklouzávat k tomu, že hodně lidí samozřejmě už nafocených je a asi některý ty data vlastně jako přístupný jsou takhle, ale taky je tam vlastně jako snaha o to jako vytvořit zajímavý obsah a je to vlastně spíš o té už jako pocitový kreativní stránce, že vlastně každý to médium chce využít nějakého prostoru, že, který jako má a aby to toho diváka zaujalo, takže v tomhle kontextu je to využití těchto fotek vlastně taková jako nouzová věc, jako, ale je to vyloženě jenom v rámci nějaký jako kreativy, zajímavosti a tak dále. No. Děkuji. Poprosím možná ještě rychlý příspěvek Honzu, jestli může, a pak už bychom se pustili teda rovnou k dotazům. Obecně prostě fenomén jako wiki projektů v oboru životě, kontakt s tím. No, já asi nic moc objevného neřeknu, já jsem jako čistý konzument Wikipedie zatím tedy, bohužel. Třeba se to v budoucnu změní. A já jako nepracuji primárně s nějakým tím obrazovým materiálem, takže pro mě je to skutečně jako výborný zdroj informací, je super, že je to tam i v podstatě takový rozcestník na nějaké ty další odkazy a tak dále. Takže tohle je skvělá věc. No a obecně jako v Jure, samozřejmě pokud potřebujeme nějaký obrazový materiál, my už v podstatě využíváme pouze věci pod Creative Commons, takže jako pokud je najdeme na Wikipedii, tak samozřejmě také rádi použijeme. Já bych odpověděla asi na tu otázku v rámci toho, jak když někdo vezme vaši fotku a nasdílí to, přesně repostne to na svůj profil, tak jak vlastně se s tím vypořádat. Za prvý si myslím, že je tam důležitý to, aby, jak už tady říkal Pepa, přesně je to, záleží to na tom, kde nebo na jakém profilu se to objeví. Pokud je to fotka, kterou repostnou na profilu, kde je tady milion uživatelů, tak samozřejmě každý ten člověk, který tu fotku vytvořil, je rád a velmi ocení to, když přesně jako toho člověka otegujete, označíte ho, tak mu samozřejmě přibudou fanoušci, followeri a tak dále. Takže naopak si myslím, že tam je to jako bráno velmi pozitivně. A když už většinou nebo které portály nebo profily tohle sdílí. Jsou to buď cestovatelské profily, nebo jsou to profily nebo portály prostě fashionové. To znamená, že v rámci cestovatelských profilů, když prostě se někomu líbí vaše fotka, označí vás tam správně, ještě vás tam dá do komentáře, že to je fotka, kredit ten a ten, tak je to potom jakoby za mě v pořádku a takhle by to mělo fungovat. Takže nejenom, že zmíní váš profil jako v komentáři, ale zároveň, že i na profilu vás jako označí, takže tím pádem vám přenese ty fanoušky a je to podle mě jako pozitivně jako bráno. Zopakuju dotaz do záznamu, jestli teda, jak je to s profilama, který nevytváří teda žádný vlastní obsah, jenom teda přebírají, a si to chápu správně. Jasně, a získávají si prostě followery na základě třeba jako cizích. Mhm.
Jo, já samozřejmě nejsem právník, takže nevím, ale z mýho pohledu, když se mi vlastně něco podobného stalo, tak když jsem jim napsala, že se mi vlastně jakoby tohle jako nelíbí, že to je třeba proti mé vůli, nebo přesně se obohacují u vozovkách na tom, že sdílí něčí fotky a sami si takhle jako vytváří nebo navyšují ty počty followerů, tak většinou stačilo jim jako napsat, nepřeji si to a většinou to smazali, nebo myslím si, že pokud jsou rozumní, tak to udělají. A jestli narážíte třeba na ty profily, které se jako vysmívají, tak to mi tak jako záleží asi na tom tvůrci, jak to bere, jestli to bere jako srandu a nějaké jako pobavení, nebo jestli je to opravdu jako proti jeho vůli a nepřeji se to a beru to hodně jako seriózně, tak si myslím, že potom asi je to potom otázka na právníka. Právník se odpovědět. Směřovalo na mě. Ale směle možno ti dotazuje opravdu hodně, takže... Jo, tak jenom krátce tam jako, pokud se bavíme jako o nějakém sdílení v rámci jako toho Instagramu, tak tam taky důležitou roli hrajou prostě pravidla toho Instagramu, že za nějakých pravidel tam umisťujete ty fotky. Já nevím přesně, jak to jako, jaká pravidla na Instagramu fungují, ale jako ve chvíli, kdy je tam dáváte, tak zřejmě tím udílíte nějakou licenci, teď je otázka komu, k čemu a tak dále, takže k tomu je potřeba prostě věnovat pozornost. Mně ještě napadlo, že vlastně pokud by i ten člověk, který to tvoří, který vlastně používá tady tyhle fotky a vy s tím souhlasíte, tak se to dá nahlásit vlastně jakoby tomu Instagramu, že tady porušuje nějaká pravidla a tak dále a oni na to jakoby reagují, že to, že vlastně Instagram smaže ten content, který je tam jako umístěný. Děkuju za zodpovězení. Pokud tady ta strana chtěla mikrofon, tak mi ho musí vyrvat, těch dotazů je strašně moc. A opravdu je jich hodně odborných, takže já možná využiju toho, že mikrofon je u Honzy Obořila a já bych se ho možná rovnou zeptal. Je tady relativně dost dotazů, co se týče starých fotek, nebo řekněme fotek i starších než 70 let, teda nějaká ta, řekněme, asi základní hranice držení autorského práva. Je tady jeden dotaz, který se týká právě autorství těch starých snímků. Ten dotaz je v podstatě trojí. Já se pokusím to shrnout do jednoho. Ptá se tady Gampé, jakým způsobem je možný prostě užívat fotky, které jsou starý a zároveň jak to jako strukturujeme. Jsou tady vlastně tři případy toho nejasného autorství. Za prvé, je-li ta fotka pořízená nějakým fotografickým ateliérem, to je první. Potom, jak je to s osiřelými díly, to znamená prostě fotografie, kde není známý nebo zjistitelný autor, eventuálně potom fotografie z rodinného archivu, to znamená osiřelá díla a ty fotografické ateliéry a archiv. Tak jestli je možný, já zase to říkám jako zároveň, že možná třeba některé ty sekce, že se budou jako prolínat, jakým způsobem to tady má fungovat, asi ve vztahu asi hlavně k Wiki Commons. No tak jakoby všechna ta díla mají samozřejmě nějaké autory, že jo, v tom ateliéru to byl nějaký fotograf, který to vyfotografoval, mohlo to být třeba zaměstnanecké dílo samozřejmě. Osiřelé dílo taky má svého autora, jenom ho prostě nemůžete dohledat nebo kontaktovat, nebo nevíte, kdo to je. No a i dílo z rodinného archivu má své autory. Jako obecně prostě tady je samozřejmě jako velký problém, že jako tu licenci normální cestou jako neseženete. Licenci Creative Commons to samozřejmě nemá, protože jako nejspíš autor, který by jí mohl udělit, už je dávno mrtvý a zemřel ještě předtím, než vůbec někdo Creative Commons vymyslel. Takže je to v podstatě v takové šedé zóně. Vy to můžete samozřejmě použít v rámci nějakých těch výjimek, jo? To znamená třeba k tomu osobnímu užití, jo? Pro osobní potřebu, dokážu si představit na nějaké prostě osobní webové stránky, nekomerční, bych se vůbec nebál jako to umístit. No a samozřejmě s tím ostatním užitím prostě trochu tady platí, kde není žalobce, není soudce, jo? Tak jako je otázka, jestli jako právně samozřejmě byste měli mít tu licenci, ale reálně jí sehnat nemůžete a to právo
to právo zatím jako nemá nástroje na to, jak tenhle problém vyřešit. A tím pádem, a jestli teda, když bys, nebo když bychom se teda jako zamyslel nad tím, jako co by člověk měl udělat pro to, když má takovouhle fotku a chtěl by teda nahrát prostě na Commons, tak jaká je cesta? Tohle asi musí jako spíš říct Wikipedii, jaký tam má jako Wikimedia, jaký tam má pravidla, jo. To znamená, jako ten člověk by samozřejmě měl otevřeně říct, prostě mám jít z nějakých zdrojů, nevím, kdo je autor, jako pravděpodobně je to nějaký můj rodinný příslušník, ale jako nic víc k tomu nevím, jo. A teďka prostě jestli Wikimedia jde do nějakého rizika, jo, jako jo. Vždycky tam nějaký riziko máte, že se někdo prostě ozve, pokud ty majetkový práva prostě 70 let od smrti autora i černobílý fotky pravděpodobně pořád tam jako bude prostě. Řeklo se wikiperista, já ten mikrofon posunu tady na levo a položím Akronovi stejnou otázku, jestli teda by věděl, co s tím? No tak Wikimedia Commons, myslím, nemají konkrétní nástroje na osiřelá díla a Wikimedia Commons jako projekt se snaží být víceméně jako obezřetnější trošku, protože přece jenom toho obsahuje hodně, tak tam nechceme mít černé ovce a jako ti správci se dotazují na to, jestli tam je, když tam je nějaká fotka a nahrají člověk a třeba neví, kdo je autorem, neví v podstatě, jakým způsobem vznikla, neví pod jakou je licencí a snaží se nějakým způsobem toho člověka, co to nahrál, dostat k tomu, aby se s tím autorem domluvil a jinak se ten obsah víceméně maže. To znamená, jako není moc prostor na to, aby skutečně byla nějaká šedá zóna, která by mohla způsobit nějaké právní riziko tomu projektu a je to pochopitelné vzhledem tomu, jak je ten projekt veliký. Děkuju. Zeptám se ještě, Šárky, ve chvíli, kdy ty teda vytváříš dokumenty a pracuješ tam právě se starýma, ať už jeho fotkama, nebo počítám, že i jako záznamama, jakým způsobem se to řeší a to bych se jako chtěl zeptat, já nevím, třeba kdybyste našli nějaký prostě jako stařičkej, to se asi jako neděje tak často, ale každopádně, jak to funguje s licencema jako pro tohle užití? My když tvoříme dokumenty, tak jsou to v zásadě jako autorská díla, která, nepředstavujte si dokument ve stylu, jako tvoříme dokument o starých tramvajích a teď používáme jako staré černobílé fotografie. Když už nějaké takovéhle fotografie by se objevily, tak si můžeme představit, že to je z archivu našeho respondenta, tudíž máme, jako doufám, jeho svolení užít fotografie, o nichž on jejíž jako původ ten respondent zná. Já když jsem vlastně se setkávala s užitím nějakých takovýchhle starých fotografií, které byly historické a podobně, tak jsem samozřejmě musela dohledávat zdroj, jinak by mě editor, můj nadřízený v práci v redakci, asi zabil. Myslím si, že byly případy, kdy se v redakci, ve které jsem kdysi pracovala, velké jako celostátní redakci, užili fotografie, které potom někdo se ozval, jakože, že jsme na to neměli právo a podobně. Pak to bylo nepříjemné, myslím, že jsme to posílali právníkům jako s tím, že ať to vyřeší oni. Ale tak je to většinou. Když něco, tak my nic, my máme čisté ruce. ono většinou, když na něco takového narazíme, tak se ptáme těch právníků radši rovnou. Černobílé fotky jsou vždycky průser, mám pocit, v médiích. Hodně fotografií jsou, jako to je velký průser, takže buď známe autora a máme svolení, nebo se raději ptáme. Myslím, že věta černobílé fotky jsou, a to slovo, já to nebudu jako moderátor říkat, ale jakožto aktivní přispěvatel Wikipedie jsem mi taky prolítla hlavou docela často. Každopádně děkuju za odpovědi a já bych se přesunul k otázce další, která tady dvě takový podobný, takže si myslím, že bychom je zvládli v rámci jedný. Myslím, že Honza o tom mluvil v tom příspěvku, každopádně otázka zní. Stávám se uveřejněním fotek lomeno obsahu na sociálních sítích autorem, autorkou, jaká mám práva jako youtuber, youtuberka, instagramer, instagramerka, fotograf, fotografka? Si mohu poprosit o právní výkop? No, autorem se nestáváte uveřejněním, ale autorem se stáváte ve chvíli, kdy ta fotka vznikne, jo? Takže už v podstatě tím vyfocením vznikla v nějaké objektivně vnímatelné formě, tím pádem už tu chvíli je to dílo hotové. Chráněny jsou mimochodem i teda třeba části díla, jo, takže když třeba píšete knihu, tak v podstatě už od prvních vět, kde to dává nějaký smysl, je to chráněné.
Takže v té chvíli jste autorem a samozřejmě máte celé spektrum těch práv, o kterých jsem mluvil, ta osobnostní, to znamená uvádět to autorství, bránit se třeba nějakému zneužití toho díla a i ty majetková, to znamená právo rozhodovat o tom, jak s tím dílem bude nakládat. A právě to je asi to zajímavé, a to, na to reaguje ten druhý dotaz podobný ve chvíli, kdy to teda člověk nahraje na teda sociální sítě, kde souhlasí se jejich podmínkami, kdy tady se přímo uvádí, že teda Facebook tam přímo i ten člověk souhlasí s tím, že to stává teda jejich majetkem. Tak já nevím, ve chvíli, kdyby velký zlý Facebook řekl, tahle fotka se mi líbí, já ji chci. No, jako je potřeba to prostě si fakt přečíst, jo. Já jsem třeba teď koukal, jsem tam viděl tu otázku, jak to má Seznam s mapami.cz, jo. Ten tam má taky samozřejmě prostě nějakou nevýhradní teda licenci, jo. To znamená licenci, která vám třeba nebrání to potom licencovat pod Creative Commons, ale prostě tu nevýhradní licenci má a má ji k užití napříč všemi svými službami, jo? Takže vy to sice nahrajete třeba na mapy.cz, ale teoreticky to Seznam může využít jako nějaké své propagaci třeba, jo? Podle té licenční smlouvy, takže je potřeba si tohle z toho opravdu přečíst, než to někam začnete nahrávat, no, a na Facebooku to bude ještě mnohem horší samozřejmě. Mě možná tady v té souvislosti napadá, bych si se zeptal Pepi, mám jednoho kamaráda fotografa, který takhle třeba, jako jeho fotky se objevily různě jako u nějakých článků, tak on vždycky k tomu má nějakou krásnou větu, posílám fakturu. A opravdu jim tu fakturu jako pošle a nějak se to dál řeší. Dostal ty ses fakt jako do situace, kdy ti jako někdo ukrad fotku, ve smyslu, protože já si myslím, že se tady o tom jako pořád bavíme, jo, takovej ten obecný pocit, jakože třeba je něco na internetu, něco jako volně visí, no tak jako Ctrl-C, prostě umíme všichni, případně pak jako jinak, jestli se vám opravdu jako stalo, nebo ty jsi o tom mluvila, ale možná u tebe jako vyloženě jako u fotografa, jestli si fakt někde jako, hele, to je moje. Jo, tak mě se ta konkrétní zkušenost samozřejmě jako několikrát nebo párkrát stala, jednou fakt jako reálně, že to někdo použil na plagát, což jako samozřejmě byl docela jako takový pro mě bizár, že pak jdeš fakt po ulici a vidíš fotku tehda jako vlastně z nějakého koncertu, ale jako vidíš fotku jako na plagátě. Já jsem to řešil, ale vlastně jsem pak nad tím mávnul rukou, protože představa, jako, co by to bylo za vlastně jako peripetie kolem toho, tak mi to za to v té době nestálo, takže jsem to jako neřešil. A děje se to v onlineu vlastně docela často. Přímě jako jsem nikdy nedošel k nějakému právnímu sporu, vždycky jsem buď nad tím jako mávnul rukou, anebo jsem se s těma lidma dokázal domluvit s tím mediálním domem nebo s tím, s tou značkou. Teď jsem myslel docela vtipná věc, že Forbes mojí fotku jako překreslil do ilustrace vlastně v rámci té korony, když byla, tak oni tahali jako nějaký jako věci jako nebo vlastně rozhovory, že jo, který vlastně proběhly jako v onlineu přes mail, blablabla, a neměli fotky, že jo, nefotilo se, tak prostě jako ta fotka fakt byla jako dost hodně očividně jako vlastně překreslená, tak to mi přišlo vtipný, no. Ale ještě bych k tomu dodal hlavní jako věc podle mě, že tam jde taky o to, v jakém rozlišení a v jakých datech jako digitálních tu fotku ten, ať už autor nebo ten případný divák, který ji stáhne a někam ji dá, v jakých datech ji dává, že, na ten Facebook, protože jako nebo nejen na Facebook, kamkoliv, jako když si najdete jako slavný autory, tak najdete jako stovky, tisíce fotek od nich na internetu, jakoby, který si můžete stáhnout, vytisknout si je, kamkoliv si je dát na Facebook, ale jsou samozřejmě většinou v nízkém rozlišení, jako, takže to není to dílo, že? Jako to dílo je buď nějaký jako frame z filmu v dřívější době, a v dnešní době je to jako
třeba RAF jako soubor z digitálního foťáku, takže ten, kdyby třeba někam jako uniknul, tak si myslím, že to může být opravdu velký problém, no, jako v rámci nějaký fakt rádeže, no. Dotaz na Aktronám, kdyby si chtěl zeptat, jako co je asi jako nejbizarnější místo nebo nejbizarnější situace, kdy jsi jako našel svoji fotku. Něco jsi zmiňoval, tak by mě zajímala zlatá medaile. Tak kdybych asi zamyslel díl, tak možná bych myslel něco lepšího, ale teď si vzpomínám na cestovatelský portál v ruštině, kde byla krásně popsána pevnost v Komárně, což byla moje fotka. Tak jako to byl asi ten, který přijde, že jako nejvíc jako obskurní, na který si teď vzpomenu, ale myslím si, že bych se našlo samozřejmě víc, protože jako každý z nás, který fotíme dlouhodobě pro Wikimedia Commons v podstatě během let, tak toho obsahu už je tolik, že ani nestíháme sledovat, co jsme tam všechno nahráli, a už vůbec nestíháme samozřejmě sledovat, kdo to jakým způsobem přeužívá. A já si myslím, že jako někdy s nadsázkou říkám, že já bych v podstatě nemusel pracovat a jenom bych mohl vytvářet, žádat o exekutorský zápisy a potom žádat tyhle ty refundace za porušení práv, protože jako těch věcí je opravdu hodně, no, když se nad tím člověk fakt zamyslí. Přišel k dalšímu dotazu, který se týká právě té hranice těch 70 let, ale to je docela bylo fajn na to odpovědět. Anonym se ptá, autorská práva vyprší 70 let od smrti autora, ale co práva pořizovatele digitalizace, sken, fotky či knihy? Jsem to říkal v té prezentaci, podle mě prostě to, že naskenujete knihu, není autorské dílo. Jo, tam není žádná jako invence do toho vložená, takže tam si myslím, že žádná ochrana není. Takže žádná ochrana práva jsou nulová. Dobře, tak zase zkusím tady vybrat nějaký dotaz. Ještě tady ty otázky se tady opakují, možná jsme na to i odpověděli, jak je to, vidím, že se tady opakuje, jak je to s užíváním děl s licencí Creative Commons na sociálních sítích. To je taky na mě teda. Jo, asi poprosím, opravdu je to, těch odborných dotazů je hodně, já se to snažím nějak prokládat, nicméně. Je celkem jedno, kde ty díla používáte, musíte prostě dodržovat ta pravidla, která nastavil ten autor, jo? Ale na sociálních sítích musíte samozřejmě taky nějakým způsobem reflektovat ta pravidla sociálních sítí a jakým způsobem je to kompatibilní vlastně s těmi pravidly, která nastavil původně ten autor, jo? Jestli je můžete prostě dodržet, pokud je umisťujete na ty sociální sítě konkrétní, jestli vám umožňují třeba nějakou variabilitu, třeba pokud vím, YouTube umožňuje třeba nastavování přímo těch licencí Creative Commons a podobně, ale jinde to bude jinak. Mm-hmm. Vybírám, na co jsme tady ještě neodpovídali, a přece jenom ty dotazy jsou teda opravdu jako hodně odborný. May se ptá, jestli můžu zase teda z těch dotazů odbornějších, na Google mají obrázky na Google se dají obrázky filtrovat na povoleno opětovné užití. Mohu věřit tomu, že jsou tyto fotky volně k užití, to znamená teďka možná, nebo pokud jako já to chápu dobře, tak bych tu otázku možná jako rozšířil, jakým způsobem ve chvíli, kdy nebo vlastně obecně ve chvíli, kdy já bych potřeboval použít nějakou fotku,
se jaka přemýšlím, jako asi hrozně by záleželo na tom konkrétním příkladu, ale kterou já si prostě vygooglím, vyklopí mě to obrázek a já prostě si ji jako úplně automaticky, prostě tak, jak ten Google mě to jako dovolí, tak si ji prostě stáhnu. Tak co je nějaký můj teda základní, jako, nebo spíš, jaký je právní rámec toho asi autora, nebo jak to funguje tady s tím? Ta fotka bude pravděpodobně prostě autorským dílem, bude chráněna a vy byste měl s tím autorským dílem, s tím autorem uzavřít nějakou licenční smlouvu, jo, nebo s tím nositelem práv. Takže buď tím můžete uzavřít, když tam bude to Creative Commons tímhle způsobem, nebo ji uzavřete tím, že se s ním dohodnete nějakým způsobem, on vám může říct, klidně si to užij, jak chceš, a vy z toho vyjdete. Asi byste to pak u soudu ustáli, kdyby vás zažaloval. A nebo prostě se s ním nedohodnete, použijete to nějakým způsobem a budete doufat, že na to nepřijde, nebo že to nebude řešit. Jasně. Hrávka. Já nevím, jestli ta otázka nebyla pokládaná tak, že jak je třeba jako na Google přesně to rozšířené hledání jakoby fotek, kde přesně se tam vyfiltrujete, jakoby to, že tam je napsáno, je určeno k komerčnímu užití, no tak nějak. Tam je, tak předpokládám, že pokud už jakoby je to takhle od Google vyfiltrovaný, takže se to jako asi dá jako používat a pak to i z hlediska jako právníka nebo v tom případě, jestli jako by tam třeba potom už byla nějaká teda jako licence Google, že jako by to bylo. No, protože tam Google vlastně jakoby není uvedený jakoby kolikrát zdroj, nebo nevíme, aha, kdo je ten autor, ale vlastně jakoby na tom Google je napsaný to, že přesně tam si filtruje to podle barev, podle velikostí, přesně té fotky a tak dále. A máte tam možnosti z toho, jestli to můžete užívat komerčně, jestli to můžete užívat pro vlastní účely a tak dále. Takže já beru to, že když už přesně jako tam podle filtru mě Google vyplivne prostě jako ten seznam těch fotek, kdy je to ano, komerční užití, tak předpokládám, že jako to svolení tak je, protože tam vlastně není s tím se jako domlouvat, nebo když tam není uveden autor. No, ono jako nakonec, když jako to dílo nebude k volnému užití, tak průšvih z toho budete mít vy a na tom Google si nic nevezmete, takže jako je potřeba být fakt nějak obezřetný, šel bych určitě jako po tom původním zdroji, odkud teda ta fotka vlastně je, a nějakým způsobem jako se zamyslet, nakolik je to pravděpodobný, že to tak skutečně je. Tak ty tváře, to se vlastně netýká těch autorských práv, ale jsou to teda osobnostní práva, respektive teda ochrana osobních údajů, třeba podle GDPR. Jako já bych to asi neřešil s nějakými souhlasy, jako my třeba v Jure, když fotíme, tak se snažíme fotit tak, aby tam ty obličeje vidět nebyly, ale to je možná taková jako profesionální deformace. A asi bych prostě dopředu jako sděloval účastníkům, že tam bude prostě pořizována fotodokumentace, kdo s tím nesouhlasí, že se toho nemusí účastnit, a fotil bych je tak, aby to byly nějaké větší skupinky a aby tam jako nebyly nějaký detaily, no, ale jako neřešil bych nějaký souhlasy podepisovat. Dobře. Nevidím v plénu někoho, kdo by se aktivně by zvedal a prosím. Jasně, ano, takže ještě interiér, to je zajímavý. Jakoby interiér není chráněn nějakým specifickým jako zákonem. Asi by vám musel ten člověk jako říct, jestli mu tím vznikla nějaká škoda, nedokážu si ji představit, upřímně řečeno, jo, asi žádný ušlý zisk tam není tím, že jste zveřejnili jako jeho interiér. Teoreticky, kdyby tam měl, já nevím, nějaké osobní věci, mohl by to být nějaký zásah do osobnostních práv, jako, ale nedokážu si to moc představit, nějakou mučírnu nebo něco takového, ale jako, nevím, jo, jako, musel by opravdu říct, v čem mu vznikla ta újma, nějakým způsobem ji vyčíslit, a jako obecně nikde není řečeno, že nemůžete fotit v interiéru.